Počkej. Kášla, dej mi ten můj mobil, ty zmrdou, tě zbiju. Na, jsem si ho. Já ho nemám. Já ho doma nemám. Já nemám doma nic. Na to ser, Jeníko, a v tom vlastně, v tom. Jak vodečkář! Konec. Tak víc jezdí víc. Tady jedne... Nehrávej všechno, ten svůj vždycky nahrej. Ne, všechno se pak vystříhá. Pošlo, že to večer. Já ti pošlu celý video a to pak musí vystříhat, já to neumím. To taky pošleš, Lukášu. Dívet! Počkej, to já. Počkej, Jeník, díve. To má ze Zbíninové Aprilie motor dát, hochu. Čeká, už my jsme začali u něho doma stavit pořádnou, takže by to bylo vyšší, kdyby mohl do lesa jezdit. Jak se Nohama dělal furt tak. Hej, Jeníku! Na ten plech! A pojď! A pojď! To má nemocný nějaký. Chtěl by to vyléčet. No tam máte pavouky v tom válcu. Pičo, tam byly dobrý hodiny teď. Takže mě skotálíš to klado, já bych spadl. Hej, co tam Míško je, Míšek? Jak bolavá noha. Jak Jeník do toho lil ten éter. Já se bědu kolem hospody, kolem krajčů. Tam byl starý plák, já se tam zase... Pičo, co tam líješ? Teď to smrdí jak bolavá noha, říkám, éter! Oni, počkej, nevidím. Pse, koukni na mě, teď to je. O to je způsob. O to je způsob. Drž jak u něho, jsem takhle držel, sedím na lavce, tak držím mobil, přijde jejich pes a tak cvák do toho. Říká, ty kurvo. Já musím tam se podívat. Dívej, až sedí. Se ohní. Co je? Jeňo. Naprášilo, když je mokro. Ty píča. Ukaž.
Pičo, nenatáči mě, vole. Když se Vypadám, pičo, Když ale se- když to budeš táhat. se zaprášelo, když je Skoro to blato, bahno, pičo. Ty vole, mě matka zabije. to tě baba nepozná doma. Ty nakopnu, jeď. Jej, cveste se. Já, proč mu tady? Možná? Ale to by došíl, tak na... Hej, se na to konec. Hej, máš píč, já nemám nic čum. Ty se z nádrže práší. No už. Tak zajdou natankovat. Píčo, že budu doma, pokud budu doma, vole. Říká, nepůjdu, píčo. Ty vole. Pojedu navrch. Já, ukaž mu to, jak se z té manipuluje. Dáš mi benzín? No určitě. Abych dojel dom? Já, Ondřík dá, píčo. No už. Nedá, vole, píčo, Arka, tak dá. Nedá. Já mu to nádrže nachčím. Rexy. Ty mrdá. Já jim to se neumíš jezdit. Čili Ukáž mi, co se mně stalo. Ty, ukaž, ty, Ukáž. to je větnamská voda, Větnamci to špatně zešili. Jeníko, ukaž. Tak to kurva uhní to zkusí. Nakopneš, teďka to nějak... Tě to kopne. Aha, se musím dívat. Dej tam ho. No já. Šo, jsem zvyklý na fištla. No, Šo, zvyklý na fištla. Jejdo, ukaž na šuk. Ukaž mu to na šuk. Tam zase... No, další expert. Ty čas, toho válí. Teď na tím vajíčka by uvařil. Jaríny! To se zrovna... Konec! The end, konec. Já musím dovíst to šézo. Vyspodně, Hinko. vypod nás. Všetci k sobě! Já tam není tam. Hinko, počkej. Ty chceš do... Hej, co na mě? Počkej, stůj. Ty chceš mimo stát. Hej, ať je to sranda, nech to. Ukaž to. Počkej, oko musím. Hej, báno v tom, jak je pičo. Ukaž, počkej, tady. Ukaž čisté ruce, akce čisté ruce. No, to je dobrý. Ukaž je zado. No je. Vypadně vzadu. To pračka bude celá špinavá. To pračka by prala, tak bude zapírat. Naplně ven, pak vytráčíš. No, tak já už ukončím. Ještě se všetci postavte, ať mám video kompletní. Já budu filmař jednoho dne. Počkej, pusť mi tam na šemělku, dva. To Jarín, Pavlín, Filip, Jéňa, hlavní aktér dnešního videofilmu, Rexin, jako živý tvor, Jéník, a taky já, ještě dnes, včera už ne, protože bych to nestihl, končím.